o čas nepřišel? Co? Jo, asi nejspíš jo. Jo. Thank you.
rozhodčí. Ani nevím, jestli jsme se rozhodčí. Retro růžová. Dobře trefení, dobře! Co bys nám během, co bys nám během? Já už jsem se ukradl. A ty, bacha na to! Péče vám pomůže! Ne, to chvíli, prosím. Ještě nahoru! Ještě nahoru! Tak roztrošné. Nikde. Thank you.
Ne, to si to dám.
Dobrý den!
V 19. minutě přibyly svědky první žluté karty tohoto utkání a udržel hráč s číslem 8 Matyáš Václavíček, kapitán Moskva. Thank you.
ale na barvu. Ale ty kamínky se ti hnedka uvědí. Jak něco budeš dělat, tak se ti hnedka uvědí. To je možná. Mamka jenom měla taky se kamínky. Oj, Mil, do roztahu, roztahu ještě! To se nevědí. Я сейчас не знаю, как ты его поймать.